to začíná? Aha, tak to začalo, jo? Tak přijď, jo? Ale jo, přijď, jo? Dobrý den. Chtěli bychom vás, paní učitelko, tady přivítat na vánoční vesnice. Děti si pro vás přichystali nějaké písničky, básničky, k tomu jsou samozřejmě i tanečky. Tak jim držte palce, ať se jim to povede. Držíme všichni palečky. Tak. A děti, začneme básničkou Jak peřina za peřinou. Jak peřina za peřinou, po obloze mraky plynou. Pár peřin puchom mrazem, peřin se z nich sype na zem. Promen děti, máme práci, ať tu stojí sněhuláci. Jako druhá básnička je O bohaje celá šedá. O bohaje celá šedá, loďka na zem cestu hledá. A když spadne vajíčka, svítí jako květička. Básnička Volá vločku vločka. Volá vločku vločka, ať plývá ní kočka, že nevítám padá, má zavřená očka. Yeah.
tak by vám taky chtěli ukázat, co se v té angličtině naučili.